Nemocnice Břesiny. Příští zastávka k rybníku. Zastávka na znamení. Příští zastávka, sídliště Břesiny. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Sídliště Břesiny. Příští zastávka Vodárenská. Zastávka na znamení. Vodárenská. Příští zastávka Mladějovská. Zastávka na znamení.
Mladějovská. Příští zastávka spojí staré nádraží. Zastávka na znamení. Zastávka Zborov. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme.